slzem z něj. Prosíme zpěváky, aby se dostavili do sálu. Ceny za umístění v anketě Český slavík 2030 se budou za okamžik předávat. To jsem zvědavý, jak to letos dopadne. Kde sedím? A jo, tady. Já si to sundám, abych se nepotil. Koho pak prskli vedle mě? Doufám, že to nebude nějaký pako. A je to pako. Ale já jsem klidnej. Ten už je tak starý, že sem ani nedoleze. Jen klidný karneval. Je to pako. Do mě řík, nepozor. Tačí bílých kamasí. Je můj pán. Finte, sedí si, nebo tě klepne Pepka. Co se stalo? Karle, víš, co nechápu? Že ty ještě v tomhle věku seš takový jako pohyblivý, víš, takový čipera. Když ty ses tu svíjel jako neboštík Jackson. Jacksona já jsem obdivoval. Jackson měl hrozně rád malý děti. Hele, víš, jak pomáhal Jackson dětem do kabátu? To nevím. Já ti to ukážu. Prosím, chlapečku. Prosím. No,
oblíkej se. Ty máš opravdu pubertální fórem. Co jako? Jsem prostě mladej furt, no. Hezký mladý holky, rychlý uťáky. Na rychlý uťáky, na to ženský letěj. Já jsem taky jako rychlý auto. V cíli jsem raz, dva a hned potom chcípnu. Já byl u každý ráno Viagru. Počkej, to ti pomáhá v sexu. A v sexu vůbec ne, ale aspoň se ráno postavím na nohy. To já si to házím do pudinku. To já jdu do pudinku, proč? Aby mi dřív stvrdnul. Ty ten pudink jíš jako na hlasivky, abys měl hezký hlas, jo? Ale ne, prosím tě. Teď na hlas jsou vejce. No ty, který zpíváš takový vejšky, tak mi neříkej, že nepiješ vejce. No abys měl pěkný vejšky, no tak na to jsou vejce. Abys měl pěkný vejšky, tak tě do těch vajec musí někdo kopnout. Ale kdo si myslí, že dneska toho zlatýho Slavíka dostane? Ty prosím tě, nech to, když si rozmlátíš bypass. Není ti to blbý? Teď už jich máš 49. Já to chci zaokrouhlit. Na stovečku. No. A co ženský, myslíš, že to dostane ta stará Rolincová? Chvaráre, Rolincová to dostala naposled před 20 lety. Má, tak co je? Oni to tady zdržujou, no tak ať ti to dají a můžeme jít domů, ne? Ještě sem vůbec chodíš, když to vždycky dostanu já. Já tě rád potkávám. Fakt? No jo. Já pak machruju u nás v Tibetu, že znám Karla Gotta. Oni tě tam mají mniši hrozně rádi. My při tvých písničkách meditujeme. Jo, máte tam ženský taky. A prosím tě, ženský v klášterech nejsou. A to by mě nebavilo. Nás to taky nebaví a proto meditujeme. No a když meditujem, tak ty tvoje písničky nám pomůžou na ty ženský zapomenout. Tak opravdu? No a jaká třeba moje písnička? Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Já vím, kde hnízdo mám, ale už ho dlouho nikdo nevybíral. Se mi to jako nedá, já už budu muset jít. Já mám za chvilku vystoupení na Vlachovce s Pepíčkem Zimou. On Pepíček ještě zpívá. Jo, vleže. A jo. Já ho vozím z postelí po parketu. Pepíček leží, lidi leží v postelích, sestřička nám vždycky roznese bažanty. Krásný večer. Kdo ti teďkon píše texty, když je Karel Šíp na pravdě boží? Chudák Šípák. Kolik mu bylo? Taky 88? Jo, 88. A představ si, že on ve 88. furt hrál fotbal. No jo, v neděli měl zápas, kopnul do míče a utrh si koleno. I s nohou. Ta noha takhle letěla na tribunu. A než se tam Karel doplazil, tak vykrvácel. No, ty jsi dřív zpíval s tou Rolincovou, ne? No. Že vy jste spolu něco měli, no tak jaká byla, řeknu. A ty jsi fakt... Já když jsem s ní zpíval, tak byla takhle malá. To ještě nemohla. No a teďka, když už může, tak to už zase nemůžu já. Jo, rozumíš, chápeš, ne? Sraňky dolů, zlychlený vlak pro Budapešť, jenom projíždím, jo. Nedívám. Nevystupuju na nádraží, jenom se dívám z okýnka. Já to mám opačně. Vlak přejel, šraňky nahoru, to já můžu furt. No až protože seš furt zalezlej v tom klášteře. Českého Slavíka pro rok 2030 získává... Chvilka napětí. No jo, tak gratuluju, Karle, jako, jak jsi mezi prvníma. Martin Maxa nejmladší. Počkejte. To je nějaký omyl, ne?
To jste se spletli, když je tu Karel, no dejte Slavíka Karlovi, no Karlovi gotovi zlatýho Slavíka, ne? No tak Slavíka už ne. Dejte mu Bažanta, on to neunes. Chleba má, musí znát volant, brzdy, spojku a plyn, válce, listy a rychlostní skříň, chladič, čerpadlo, diferenciál, sytič, karburátor, rozdělovač, kondenzátor, hlavu, ventily, baterie, stěrač, duše, pneumatiky, péra, tlumiče, šasí, svíčky, řídel a blok. Ložiska, poloosy, lanka, hojnice, disky, přerušovač, to dobrý řidič zná, já vím, že řidič tvrdý chleba má. Mavičko, vidí, že mi splníš přání, natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku flirtování, řekni mě, jak se tančí Charleston. Holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tancuje. Už to vím, jak se všechny okolo mě točí, oh yeah. Svět je plnej smyslníků, věřte na to děvčata, zažívaj se úplatníků. Těch mají doupata. V Dubicích na náměstí jezdil smilník s mopedem. Přived holku do neštěstí jedným smilným pohledem. Když se nejvíc rozpálí, to bude mela, až
se ta Ela s tím sentinelem vyvalí. Já bych děl Helenu bazénu náhodou, základ jsem z toho měl, co jsem vřel nad vodou. A když se z vody ven zvedla jen víc, co bylo vidět níž, nelze již říct. Já bych děl Helenu bazénu náhodou, zábrať jsem z toho měl, co jsem zřel nad vodou. Jaký ty pak, že jsi jak drak, když se ti ve vaně potápí zrak. Myslé holky, krem a mlíko, víto děvko, víto strýko, víto kluci z kombajnů, myslí na nás od tajmu. My jsme holky, krev a mlíko, a klubu nám není líto. Když bojuješ se ktíčem, staň se lásky řidičem. Show my love. Plachci budou vláčou živí.
dneska možná vyhraju zálu víc, a kdybu chyběl motorku s krásou, hromadně hrát. Pormontujem úsporný karburátor a berem rychlost, jak vítr zor, každý poznal, že máme zálový vůz. Dnešní lidé přeští jen mít Spartaka, ale mě to pomyšlení vůbec neláká. Chtěl bych vyhrát kloubu veteránů rodiny, tenhle starý vůz, co chodí jak do hodiny. Už dět můj s černým cylindrem, svou babičku v něm bez, a táta s mámou jeli v něm a dětství ještě dnes. I já bych tě rád na radnici také jednou vzal v tomhle starém autě, ať by se nám každý smál. Tak nastartuj tu kán z roku raz, dva, tři, přestože má už prásek pár, nejhezčí je ze všech kár. Tak nastartuj, ta do muzea nepatří, nevadí nám. Měl jsem kdysi nápad, abych jel na západ, kde vzal jsem jej, nevím sám. Pak jsem poznal rázem, je to daleká zem, od těch časů zpívám. Je na západ cesta dlouhá, zbytečná, marná je touha. Hola, hola, hou, hola, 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 hou. Cesta tam zarostla travou, marně hledám dnes tu pravou. Hola, hola, hou, hola, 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 hou. Ať na váze čím dál více záleží, ráda silné muže mám. Chodí světem s roztomilou zátěží, ráda silné muže mám. Jistě znáte toho pána, co byl domů král, plynuje mu víckrát jako model stál. Setkat s ním se právě každý bál. Ráda silné muže mám, ráda silné muže mám. Hlubokadí, zastrčit hluboko dýchat, hluboko dýchat. Raz, dva, tři. Vykročit rád, vykročit rád. Levou, pravou, pažit si pažit. Vykročit rád, vykročit rád. Raz, dva, tři. Hezký těla do pohybu dáme, aby se nám rozhodl. Když jsme v tom, tak hned si zaspíváme. Zpěv je přece ušlechtilý zjev. O ten snad ví, nežli já budete znát. Střecha šikmá má z jehličí tráv. Cestu znám jen já, ale vám prozradím snad, jak se chodí z té chalupy k nám. A za to naši garáží, mačara mě doráží, má takový divný kutě, že mě to až zaráží. Thank you.
jen já, aby to nebláhové, snad mé vrásky vám nevadí. Jen já a vy, jak dva ptáčkové, vy náhle mám bezvládí. Klukot srdce jak sílí, je to nad naše síly, kdo nám s láskou poradí. Se smál. Pak bys měla, co bys chtěla, třeba masku archanděla, koupil bych jí na maškarní bál. Yeah. Uhodnou šest šťastných čísel, jo, to bys si zpřál. Září stále škoda, ale že ti štěstí dalo valet. Ale já mu přesto věřím dál. To byste neuhádli, co teď přijde. A proč by to neuhádli? Já myslím, že jsou docela inteligentní na rozdíl od tebe. Ale víš co, radši nemysli, jo? Radši nemysli. Víš, co se stane vždycky, když myslíš? Co by se mělo stát? Nic. No, právě. To byste neuhádli, co teď přijde. Ale co to pořád meleš dokola, to byste neuhádli. Proč by to měli hádat? Teď my jsme tady o toho, aby jsme jim to řekli, ne? To byla řečnická otázka. To byste neuhádli, to se tak říká, jakože, já nevím, jakože to je překvapení, že jo? Vážení diváci, to byste neuhádli, co teď přijde. Ale to je pořád dokola, to byste neuhádli, to byste neuhádli. Jseš prosím tě jak papoušek. No teď právě. Robert Papoušek, jeho tři kamarádky a kapela Patrona. Patrola. V Praze uhání vlak, v něm krásná dívenka.
nebojte se. Vymakat nebudete, však vy se práci, však vy se práci vyhnou dovedete. Co byste z toho měli, vy kdybyste se dřeli, nakonec byste ještě zdřevěni. Fasuje denně Beku, komisárku a on, že by sežral dvě. Vojna je jak červen, on je chudokrevnej, to si máma povídá. Berou z plačky pod blíkačky pro svýho milýho synáčka. Kolegové policisté, jeden policista druhému prodává zahradu. Ten druhý tam takhle kouká a říká, čověče, to je velký. Co já s tím budu dělat, to je čověče, to je plochy. Já ti dám, že to je plochy, ty. Hele, tady si dáš cibuli, tamhle mrkev, ne, tamhle budou slepice, jdi podívej se a máš to hned pryč. A tak jo, tak si plácnou, on tu zahradu koupí, za rok se potká a říká, tak co? Čověče, já ti děkuju, hele, bomba, fakt, to ti je úrodná půda, hele, cibule, jak jsi mi poradil, to je normálně jak refrujty, jo. Mrkev, hele, ta je mi do pasu a to jsme to nejednotili, hele. Akorát, čověče, ty slepice. Jestli já je nedal moc hluboko, vím. Přijde dcera domů. Maminko, jdu od lékaře a mám ti vyřídit radostnou novinu. A co pak? Čekám tě, tátko. Ale ty hloupá, prosím tě, proč pláče? Dí, to je hrozně krásné. Čekáš, děťátko, i to budou radostné chvilky. Já už hned začnu štrikovat tupačky. No, a s kým pak to máš? No, s kým asi ne.
Jo, znáš, ne? No neznám, já nevím, ty jsi taková tajnůstkářka pořád. Ale znáš ho. Zná ho i prezident. A klaní se mu přece celá vláda. Ty. Cože? Holka zlatá, kdybys mě zabila, tak já si nemůžu vzpomenout, kdo to je. No přece neznámý vojín. Mladík se šťastně ožení, ale má to vadu na kráse. Ta vada na kráse se jmenuje tchyně. Neustále denně doma u nich, šveholí, laserový hlásek, pořád a tohle převěsit a tam to udělat, tady to podrž, tady to vypři. No prostě hrůza, až to jednou mladík nevydrží, normálně mu rupnou nervy, rozpláče se a povídá, maminko, prosím vás, já se snad kvůli vám rozvedu. A ta tchyně úplně stumpachový, znachový a povídá, ale Jardo, neblbni děti, já už mám svoje léta. Srdce tvý perníkem chci odemknout. On je tu sám, vezmu ho k nám, protože pout právě dnes u nás začíná. Za takové perníkové srdíčko musí mi dát sladkou pusu na líčko. Mám tu a bože plný krám, kubička sladká, ta chutná jako marcipán. Za takové perníkové srdíčko dám ti ještě jednu pusu na líčko. Když máš tolik ráda marcipán, tak kubička mi budu zasypán. Švestkový knedlíky, ty já mám hrozně rád. Když je mám k obědu, dám si je čtyřikrát za sebou. Švestkový knedlíky, sladký jak med, ty já bych neměnil, kdybych se oženil. Ty já bych neměnil za celý svět. Já mám holku od kolku, ta má oči jako šmolku, je to holka vzdělaná a je na mě dělaná. Dne spí a večer vstává, v noci těsto zadělává, zadělává akorát. No to jí mám rád. Já mám chlapce od Karabce, ten mi nosí pošty v kapse, oči ty má jako kůň. Seřechtá, když je vráží, na jatkách herky poráží, když se ke mně nanese, koňák přinese. Můj táta byl slavný řezník, dobytkem se obíral. Jeho přání vždycky bylo, abych se jim taky stal. Dnes porazím vola hračkou, moc už jsem jich porazil. Na porážce i v hospodě, kde
jsem častým hostem byl, vola prsknout mezi oči, to je u mě jenom hec, řízne sebou jako špalek a neřekne ani švec. Teď jsem ta známá těžká váha, pak se moje jméno je. Nebojím se Petr Puše, ta pána je moje pěs. Pomíničku, dobré oči máš, ze ševříčku na hočičku dolů se díváš. Černé tvářičky, v ústech perličky, pomíničku za hubičku, seš můj celý. Ale ne, ale ne. Ty už mě ráda nemáš. Ale ne, ale ne, ale ne. Ty na mě zapomínáš. Ale ne, ale ne, ale ne. Nebudem víc už si lhát. Pro mě a třeba za mě můžeš si na nás. Růžové psaníčko znamená raníčko, nebo mé zlatíčko, jak mám tě rád. Modré až z jablonce, bez známky dokonce, je to kus lakomce, neber si ho. Tihle zedníci jsou v práci chlapíci, milujou skleničku, pak tu svou fajčičku. Celý den při práci pěstují legraci, večerí zdají čest, jak houkne šest. Tyhle poutě, to je krása, tam to jde jak na drátku. Tam tu si každý něco odnese na památku. Kluci frkaj na frkačky, až mají tváře zardělé. Holky lítaj na houpačkách jako andělé. Tyhle půtě, to je krása, tam je tělo na tělo. Však kdo švadlenky chce získat lásku, měj tu krásku na provázku, sic nevěrno bude ti a s přítem tvým uletí. Já jsem ten čuprlojzíček, krejčí firmy Rohlíček. Umím tančit vršováka, čupr polku a šlapáka. Holky se o mě perou, furt mě dokola perou. Umím s citem milovat.
vždycky chce mužům líbit se. Ač to může stát ty muže hezké tisíce, všechno ráda dá, by jak za mlada, stále byla ušlechtilá její fasáda. Proto také přirozeně vlásenkáři stoupli v ceně, a jen holič zkušený má štěstí u ženy. Holka velma si frizera, třeba byl i mizera. Frizér dovede se nobou chovat, bude česat tě a ondulovat. Každý den ti dopřeje ondulaci s olejem. Nabarví tě z lásky tvářky, vlásky, jak to dneska v modě je. Jsem, pane, jsem ke mně ke stolu, když prše nepřestane, budeme tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci tulice, nic se vám nestane. I když jsem s ulice na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané, slyšíte je být. Půl hodinka pouhá, málo nebo mnoho znamená. Krátká je či dlouhá, podle toho, jak se srdci zdá. Půl hodinka pouhá, věčnost je, když tě nevidím. Když nás pojí touha, pak trvá jen okamžik, to jsem jak ta fialinka fiala, a to hned už od malinka odmala. Raději se vždycky držím pozadí, mě to nevadí. I kdyby se vášeň mě ozvala, i kdyby mě dívka k sobě pozvala, já se chovám skromně, příkladem je pro mě fialinka fiala. Zahradníčka já si vyhledám, bude mi zalévat každý večer kvítí, já mu za to pěknou pusu dám. Brambory a růže kvetou v jednom sadě, kdo pak za to může, že jsou pohromadě. Růžičku dá ráda, milá milému. A brambory se hodí ke všemu. A brambory se hodí ke všemu. Muzikanti, pojďte hrát tu písničku, co mám rád. Dneska budem já a moje milá až do rána tancovat. Oči se mu zadívá, vesele si zaspívá, protože má hezké modré oči, tak mu svoje srdce dám. Kde je sládek, tam je mládek, tam je taky pivo, pivovárek. Kde je sládek, tam je mládek, tam je taky pivo, pivovárek. Kde se pivo vaří, tam se dobře daří. Kde se pivo pije, tam
potoce stával mlín, dneska je tam jenom halda rozvalin. V Záložanech na potoce stával mlín, dneska je tam jenom halda rozvalin. Když tam ten mlín stával, vesele klepával, bylo na něm radost žít. Když tam ten mlín stával, spal svý chmury na popel, pak na tebe nevlezou. S písničkou tu, buďte s námi, bude už vás ne najednou. S písničkou tu, buďte s námi, bude už vás ne najednou. Hodina ráno, z baru takhle se vykolejbají dva štámgasti a normálně močej před hospodou, jo? Jde kolem policista a říká, no tak pánové, že se nestydíte tady takhle ošklivě zastrčit, přestat. Policista odejde, oni to provedou samozřejmě a najednou ten jeden se začne hrozně keftat. Ten říká, co se směje? Já jsem to opízla, ale převez. A jak to převez? Já jsem zastrčil, ale nepřestal. Karel a Jindřich jsou dlouholetí přátelé a když už je jim tak kolem 60 let, tak je samozřejmě zajímá, jak to vypadá na onom světě. A tak uzavřou dohodu, kdyby náhodou někdo z nich dřív skonal, zjeví se tomu druhému ve snu a bude ho informovat, jak to tam vypadá. A skutečně Jindřich zemře a po týdnu najednou Karel spí a ozve se. Karle. Karle, stávej. Jindřichu, kamaráde, ty plníš slib, ty ses mi zjevil. Jo, zjevil, zjevil. Jaké to je? Karle, to je výborný. Karle, to je bomba. Představ si, Karle. Já mám spoustu partnerek. A představ si, zvládám to, pořád můžu, já pořád můžu. A on říká, tak takhle to, Jindřichu, vypadá v nebi, kde pak, člověče? Karle, já vůbec nejsem v nebi. Ježiši Kriste, Jindro, snad nejsi v pekle, kde pak, v žádném případě, Karle, na to bys nepřišel. Reinkarnace, já jsem králík. Policisté stráží ulici.
E55. Najednou tam přijíždí Medjour, takhle zastaví, že jo, z něho vystupuje prostitutka. Řidič zřejmě asi její zákazník, že? Chlapci samozřejmě přiskočí, tak prosím, a legitimujte se. A ten pán říká, tak moment, já se legitimovat nebudu, protože jestli jste mě nepoznali, já jsem poslanec. A jako poslanec já mám samozřejmě, pokud vy víte, imunitu. A ta prostitutka se takhle přitočí k tomu policistovi a říká, keca, už ji nemá. Na policejní stanici zazvoní telefon, zvedne ho velitel zásahu a tam se dozví informaci, že byla přepadena banka teroristy a že drží spoustu rukojmí. Ale protože má střevní problémy, svěří velení zásahu svému jaksi zástupci, což je takový mladý jinoch. Za půl hodiny tam přijede a je velice mile překvapen. Je po zásahu, teroristé mají želízka, nastupují takhle do Antonů, si zavolá toho svého zástupce, říká, no čověče, klobouk dolů, to jste vyřešili velice rychle, jak se vám to podařilo? Jednoduše, šéfe, jakmile jsme jim postříleli všechny rukojmí, tak se vzali hned. Tichá noc, přátelé, tichá noc. Jaro, bující tráva, milenecká dvojice takto leží, dívá se na hvězdnou oblohu a milenec povídá své partnerce. Cítíš to také jako já? A ta partnerka povídá, cítím, cítím, ale kdybychom si vzali baterku, tak v tom neležíme. Má drádej mi víc své lásky, au.
sirku zube, krvíku do čela a pota z kuchřela mi vrásky nedělá. Jen tou svou sirkou škrtně, ať se ohřejem, až přikryje nás zem, tak už si je neškrtnem. Má lásko, jen ty smíš kázat mi nad hrobem. Má zem pak bude lehká, bude mi lehká zem, bude mi lehká zem. Pohlednici s brém a pročipijám krém, co s nimi čert je vem. Ten čert sám brzo zjistí, že má v podpaží moc těžké závaží a někde v poli rozpaží. Má lásko, jen ty smíš kázat mi nad hrobem. Yeah. Má zem pak bude lehká, bude mi lehká zem, bude mi lehká zem. Jsem do sál vešel, sedl za stůl a uslyšel smích. Krásná se zdála a na mě se smála. Já se zeptal, jak říkat jí smím. Jestli chceš, tak mi tykej, a jak chceš mi říkej. Máš-li touhu, tak líbat mě smíš. A bílá jak svíce jsem řekla více a on se jim dívá, jak se dám si blíž. Řekl je lásko, mě ubývá sil. Já říkal si dávno, že bídný jsem byl. Ty jsi cítil se králem, teď chudák si málem a v mlhách se ztrácí tvůj cíl. Řekl si lásku, mě ubývá se. Lásko, kde nám tě vzal, domů stává tělo i duše.
znám, jsou prýma, i když se bráníš. Nevím, zda znáš, na co je mám, jsou nalíbání. Tak mi je dej. Ty v očích máš mý. Podívej, už svítá. Bělý květ, darujem ti bělý květ. Poslední reacích je, bělý květ, dlhý hlas smutku v něm. Studený bělý květ, mi dáváš navždy s úsměvou. Tak se připrav na život s ním, připrav na život s ním. Žijem s ním možno pár zim, možno pár dlhých zim. Na světlo vždy vyjde svou, zostane v něm smutok snou. Tak se připrav na život s ním, připrav na život s ním. Bělý květ, darujem ti bělý květ. Poslední je věcík, nět, nět. Bělý květ, dlhý hlas smutku měl. Studený bělý květ, mi dáváš navždy s úsměvou. Když se směla lepí, jedna na druhé, a vrchní dobrák od kosti, právě pohár hořkosti, dolil po okraj. Jednu malou porci lásky, jen pro nás dva, jsem na náš stůl. Když je tě všelijak, přesto prostě nejel vlak, mi neříkej jak. I když je tě všelijak, tak pane vrchní, já vám už platím. Že jsem zase třetí, ten co se snaží, ale směšně sletí, na hlavu padá, na to bolí, a jak.
co pot mi teče v kapsem, jenom díra. V tom vole jsem vyhrál, netopíra, takže do pot mi teče, až plouchá na mrá. A jak? V tom slyším trumpety a ty vcházíš po špičkách. Wow. Znáš moje úlety, zahradníku v pese mrak, tak mi říká. Zavři oči, všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Svět se točí, všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Je to plusu, všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Dej mi plusu, všechno bude fajn. Všechno bude fajn. Na cenu máš víc než krupiér, stíny sakrekér nad tebou, láska je úděl tvůj, Pán Bůh nás opatruj. Bonsoir, mademoiselle Paris. Pokaždé, když se mi vracíš,
procitám, jsem bezpečí. Pochybnost i stezky jsou ty tam, oči nás dva usvědčí. Padla do klína, ani černá, ani blondýna. Někdy tak a jindy taková. Vždycky hádám, jak se zachová. Zdej mě nikdy, jak chci já. Trochu dítě, trochu mondéna. Nemám právě paměť na jména. Taky říkám, lásku mám. Nejsi skvost a nejsi zlá. Jsi jen jiná, než chci já. Člověk málem nedutá. Jak je štíhlá, jak je klenutá. Jenže jinak než chci já.
V jednom Nobel divadle si představte, ve čtvrté řadě jako polosedí, pololeží takový obtloustlý pán. Přijde uvaděč a říká, prosím vás, pane, to nemůžete tady takhle být rozvalený. Teď máte jenom jeden lístek. Kdybyste měl čtyři, neřeknu, ale takhle to nejde. Halo, budete reagovat nebo co? Tak vy budete takhle drzej, tak víte co, já zavolám policii, helejte, ta se s váma mazit. Nebude. A skutečně zavolá policistu. Přijde policista, rozsvítí takhle na něj baterkou, píchne takhle do něj pendrekem. Tak, mladý, stáváme, jak pak se jmenuješ? Karel. No, a Karle, odkud jsi? Tamhle z pátýho patra. Francouz v New Yorku na vlakovém nádraží čeká na svůj vlakový spoj. A tak chodí, nudí se a najednou uvidí osobní váha a tam je napsáno, toto je magické oko, vhoďte dolar a víme o vás vše. Skočí na tuto osobní váhu, vhodí dolar, najednou se magické oko rozbliká a vyflusne to takový lístek. Francouz tento lístek veme a čte, jste Francouz, narodil jste se v Dijonu, je vám 42 let, měříte 172 cm, vážíte 72 kg a váš spoj odjíždí za 12 minut. Využijte občerstvení v suterénu. To je blbost, tohle tak to mohu vědět, člověč je to oko. A najednou kouká a takhle kolem projde Indián. Ale opravdu originál, jo? Pera normálně, čelenku, tomahawk. Teď taky kouká, vidí osobní váha, magické oko. Stoupne si na tu váhu, hodí tam ten dolar. Magické oko se rozbliká a vyflusne to lístek. Indián ho takhle veme a ten Francouz takhle mu začne číst ten lístek přes rameno. Takhle si odhrne ty pera a čte. Jste náčelník Indiánu Ihajů, je vám 82 let, měříte 132 cm, vážíte 40 kg. Váš spoj odjíždí za 2 hodiny, prosím, využijte skvělého oběda v naší restauraci ve druhém patře. No a to už ten Francouz je úplně hotovej z toho. Tak takhle zastaví toho Indoše a říká, helejte se, tam je nějaký figl, víte co? Já to oblbnu. Byl byste tak hodný, můžete mi půjčit ten váš oděv? Beze všeho, tak on si skutečně navleče, jo, ten indiánský úbor, veme si i tu čelenku, veme si od něj i ten tomahawk, skočí na tu osobní váhu, hodí tam ten dolar, magické oko se rozbliká a vyflusne to lístek. Francouz tento lístek veme a čte. Jste Francouz, narodil jste se v Dijonu, je vám 42 let, měříte 175 cm, vážíte 75 kg. Zatímco tady děláte kraviny, tak vám vlak ujel. Mladík atletické postavy šmíruje blondýnku, která se opaluje úplně nahá. Samozřejmě blondýnka si toho brzy všimne, neboť cítí na sobě stín. Uvidí tohoto mladíka, okamžitě stoupne, zakryje a povídá. No teda, řeknu vám, aspoň vím, že nejste gentleman. A ten mladík jí povídá, no a já zase vím, že nejste pravá blondýna.
nikdy mín. Končí se mejdan, dohrává skříň. Někdy se ptám, co jsem vlastně zač. Někdy je smích a někdy pláč. Raz si pustím žilu a raz já pijem krv. A potom nechcem hádky, kto kde bude prv. A ráno pred zrkadlom nesmiem to vzdať. Niekedy smiech, niekedy plač. Možná, že někdy nejlíp nedělat nic a všechny prázdný lásky vystřelit na měsíc. Před zrcadlem ráno nesmím to vzdát. Někdy je smích, někdy je pláč. Až si po mňa prídu, až se pro mě přijdou, s kazajkou pro blázno, s kazajkou pro blázno, snad to nepokazí, snad to nepokazí, a můj směch zazně, můj směch zazní. Někdy vím žít, a někdy taky ne, někdy vím žít, a někdy taky ne, někdy je smích, někdy je pláč. Se svou manželkou vyrazí na letecký den. Přijde k pilotovi a povídá, že by se rádi s manželkou letadlem prolétli. No ale když pilot řekne tu závratnou sumu, no teda ona závratná nebyla, jak známe, Skoti jsou, že jo, škrobáci, tak samozřejmě ten Skot se urazí a odchází. A v tu chvíli pilot dostane nápad. Prosím vás, pane, vraťte se, podívejte se. Dobře, já vás do toho letadla vemu. A když vy nezařvete, neřeknete nic, tak to máte ode mě zdarma. No to víte. To Skot zajásá, posadí tam ženu, posadí sám sebe, pilot je přepásá, no a samozřejmě vystartuje. A to víte, že se vychutnává. Teď přistanou, pilot vyskočí z toho letadla, takhle blahopřeje tomu Skotovi a povídá, teda já smekám před váma. To tady nikdo ještě nevydržel, vy jste byl absolutně sticha po celou tu dobu. A on říkal, no. Jednou jsem měl na mále. Co, když to v kabině bouchlo? To ne. Ale když vypadla z letadla moje žena. Vážený profesor si pozve své přátele do bytu na čaj a začne jim povídat o sledování goril. A povídá, víte, ty gorily, já jim mám hrozně rád. Ty mršky. Víte, já
je hlavně rád sleduji z jara, kdy oni mají ty milostné hrátky a já respektuji jejich soukromí. Proto já nikdy je nenatočím na kameru. Nikdy ani nepořizuji zvukové záznamy. Ale protože vy jste mý přátelé, tak já se vám to pokusím přiblížit. Je to jaro. Normálně kouří. Kouří takhle tráva. A teď je taková pasečka a tam takhle v ruští jsou gorilky. Oni jsou stydlivé, tak tam jen tak chrastí v tom ruští. A teď přijde gorilák. A ten vám je pěknej takovej, udělaný, jo. Teď takhle dusá tu trávu kouřící. A ty zvuky, jaké on vydává zvuky, víte, jak on ty samice vábí, víte, k těm milostným hrátkám. Dáma, promine, já se to pokusím napodobit, je to asi takto. A v tu ránu se takhle otevřou dveře z kuchyně. Takhle tam vsune hlavu jeho manželka a povídá: zbláznil se, Ervíne, teď v poledne? A nyní P-Boys a píseň Beruška. Jako vím, že slunce zítra vyjde znova, zopakuju ti kdykoliv tyhle moje slova, že ty jsi ta, kterou jsem hledal už léta, ty jsi ta, s kterou moje duše skvétá, ta jediná, s kterou šťastnej můžu být, s ní naplno snít a životem dál jít, nemyslet na zítřek, žít ze dne na den, Beruško moje, já do tebe jsem blázen. I když jsem sám, na tebe myslívám, na ten den, kdy jsem tě poznal, protože koho znám, tak ten závidí nám, jaký jsme ty a já, dokonalý pár. Ty jediná, víš, co znamená, když říkám ti tak, jak můžu jen já. Beruško má, milovaná, prozrad mi, čím si mě odkouzlila. Nikdy předtím jsem takhle nemiloval, snad si to jen myslel, nebo si na to hrál, vždycky hledal jsem moc a pokud je našel málo, propouzal se sám, ráno co ráno, ale od toho dne, když jsem tě poznal, můj život se změnil, nový rozměr dostal, teď neumím si představit bez tebe ani te, Beruško, věř, že jen pro tebe tu jsem. I když jsem sám, na tebe myslívám, na ten den, kdy jsem tě poznal, protože koho znám, tak ten závidí nám, jaký jsme ty a já, dokonalý pár. Ty jediná, víš, co znamená, když říkám ti tak, jak můžu jen já. Beruško má, milovaná, prozrad mi, čím si mě odkouzlila. Znamená, když říkám ti tak, jak můžu jít.
Policejní hlídka zastaví řidiče, který jede přes obec velice rychle. Zastaví, řidič vyleze ven. Tak, vaše doklady. Jak doklady? Co chcete jako techničák řidič? No, řidičák. No, ten já nemám. Jo, vy nemáte řidičák, no, to nám to začíná dobře. Tak, techničák. Ten já taky nemám. Jak se nemáte, to auto je kradený, cože? Vy jste ukradl to, no já jsem ukradl. Takže vy nemáte řidičák, ukradl jste auto, jo? Jo, počkejte, ale já jsem si vzpomněl, že když jsem dával takhle pistoli do ty přístrojové desky, tam nějaký papíry jsou, cože? Vy máte přístrojové desce pistoli? No samozřejmě, když jsem zastřelil majitelku vozy. Cože? Vy jste zastřelil majitelku vozu? No samozřejmě, tě mrtvola v kufru. Ruku, nasychuj tu druhou, ty pardále! A teď to zajistěj, že jo, a zavolaj posilu. Přijde kapitán, takhle si ho vem a říká, tak poslouchej. My prý nemáme řidičák, co? Já mám, podívejte, tady je. No jo, čověče. No ale mi říkal strážmistr, že nemáte techničák. Cože, že nemám techničák? Ten je tamhle, normálně v přístrojový desce. Ne, hele, ty tam nešahej, tam je pistole. Ne, tam není žádná pistole, já vám to ukážu. Teď otevře tu přístrojovou desku, tam skutečně leží jenom techničák, žádná pistole. Říkal, no moment, ale strážmistr mi říkal, že je mrtvola taky v kufru. No to teda v žádném případě, otevře kufr, nic tam není. A ten kapitán říká, to je divný. Tak on mi říkal, že nemáte řidičák, vy ho máte techničák. Techničák máte pistole, není mrtvola, není. To je nějaký divný. On říkal, no. A on říkám, ten váš strážmistr, to je pěkný hlas a vsadím se, že vám ještě nakecá, že jsem tady přes sobě cíl strašně rychle. Pán vejde do baru s opicí, posadí se na barovou židličku a najednou opice taková neposedá, začne tam takhle skákat. Jo, teď takhle veme tady olivu, spolkne, jo, veme tamhle plátek citronu, spolkne, jo, pak skočí na kulečníkový stůl a spolkne kulečníkovou kouli, jo. A ten barman, který šejkluje, říká, no to je výborný teda tohleto, viděl jste to? Vy nemáte o ní strach, ona tam spolíkala tu kulečníkovou kouli. Jo, ty si nevšímejte, to je normálně neřád, hele, ta žere všechno, to je šílený, já už nemám nervy to hlídat, jo. Za měsíc se tam opět objeví s touto opicí a opice najednou takhle přijde k dortu, z dortu veme takhle třešničku, strčí si ji takhle do zadečku a pak jí spolkne. No ten barman zase takhle celý stůne a bojí, hele, to je ale prasárna, viděl jste to? Ta vaše opice, ona takhle vzala třešničku z dortu, strčila to do zadku a pak to dala do pusy. A vy se jí divíte? Od té doby, co tady spolkla tu kulečníkovou kouli, tak si nejdřív všechno měří. Povídají si maminky v parku o dětských bolestech. Ten náš František, já už mu nebudu dávat tu umělou výživu. On má potom prdíky, on se jako kroutí, hrozně ho to bolí. On mi sfialový úplně, on naskáčou mu fleky. Já mu teda na to dávám takhle horkou plínku a ono to trošičku potom to. A takhle poslouchá děda. A bojá, houby, to není žádná bolest. Nejvíc bolí, když lezou zuby. Ale prosím vás, dědečku, teď vy už si to nemůžete pamatovat. Nemůžu, můžu. Včera jsem si spolkl svý umělý zuby, když jsem jedl polívku a dneska lezly. Jsi tak krásná a nadějná.
tmá horkost zžírá rozum. Myslím, že jsem ho ztratil. Žiješ se a já s tebou. Noc nám slábne, nahota tvá mojí myslí vládne. Proč je noc tak krátká, i věci, které rádi máme, odcházej. Ještě ne, ještě nevypil jsem a neochutná všechno. Zítra bude možná pozdě. Ty se směješ, nevíš ještě, o čem mluvím. Vyspíš se a zjistíš, že tě vlastně nudím. Vždyť jiného máš radši. Díky, díky, to mi stačí. Já stejně přemýšlím, co vy na tom Silvestru furt vidíte. Já znám jednoho notorika a ten říká, že pro něj to je den jako každý jiný. Já vám ho předvedu, jo? To není on. To je repetent rychlý. Promiň, já se ti omlouvám, že jsem do toho vpadnul. Já jsem ti to tady nechtěl rušit, ale prosím tě, já tady mám s tou látkou, jak jsi nám uložil, já tady mám veliký problém. Prosím tě, když to je pracovní problém, tak si ho nech na doučovací hodinu. Běž si opakovat, já budu zítra zkoušet, hele. No já vím, no. V hodině práce s divákem no. Tě vyzkouším z likvidace provokatéra v ledišti. No to já vím tohleto, to já vím, ale tohle je látka, kterou jsme ještě nebrali, víš? Co? No ne, já tady mám takovej... Co jsme ještě nebrali, mě řekni. No co jsme nebrali? No nebrali jsme ty z prostý fóry, víš? No tak co? No já tady mám problém. No. Tady je spousta takových nespisovných slov, jo? A mně se zdá, jestli to nepůsobí už moc vulgárně, víš? Prosím tě, co chceš pomoct, nebo co dej to sem? To je fór, jo? Tady je. Ten mě nemusíš ukazovat, ten já znám. Působí vulgárně už ten začátek. Vyhoď z toho, že se to odehrává v zaplývaný špeluňce. To zní vulgárně. Jo? Řekni tam... V luxusní restauraci. Použij v luxusní restauraci, jo? Dobře, na začátku. Dobře. Zkus to. Tak, dobře. Hm? Do luxusní restaurace vejde umšelý pán. Elegantní pán. Do luxusní restaurace přijde elegantní pán. Má s sebou dvě buchty. Zase... Buchty zní blbě. Je po Vánocích, dej tam Vánočky. Dvě Vánočky. Do luxusní restaurace přijde elegantní pán a má s sebou dvě Vánočky. Blondýnku a brunetku. Jo, pardon. Já jsem nevěděl, že to není o jídle. To máš říct hned, že tam má dvě čůzy. Hele, tak jednoduše. Elegantně, jemně. Dvě krásné dámy. Dvě krásné dámy, dobře. Dvě krásné dámy, jeď. Ano, dobře. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán, který má s sebou dvě krásné dámy, blondýnku a brunetku. Jo, a to zní dobře. No, tak dál. Dobře. Tak. A na rameni má olezlýho havrána. A... Kruci, ty budeš po škole rychlý. V tom není špetka noblesy. A co? Olezlýho havrána. Jseš normální. Dej tam olezlýho páva. Olezlýho... Páva, Olezlýho páva. Dobře, jedu. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán a má sebou olezlé dvě dámy. Prosím tě. Píš si to, co ti říkám. Dobře. Ještě jednou. Ano. Do luxusní jeď. Ano. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán, který má sebou dvě krásné dámy, blondýnku a brunetku. A na ramenou má... čistého a...
učesaného páva na pěšinku. Hezky, no vidíš, jak to jde, no. Dál, dál. Poručí si 6x whisky. Jednu do sebe kopne. Ty dvě dámy vrazí do sebe taky každá jednu a zbylé tři vyžunkne ten učesaný pán. Ne. Kopne, vrazí, vyžunkne, to jsou termíny, které diváci nepřijmou, Petře. Místo kopne tam, kde ji zacentruje. Ano? Místo vrazí, tam dáme co? Si můžu? No. Zasune. Jemně! Aha! Zasune jemně! Dej to sem! Dej to sem a sleduj mě při tomhle fóru! Ano. Sleduj mě! Sleduj. Já si to do hrobu nevezmu. Do luxusní restaurace vejde elegantní pán a má sebou dvě krásné dámy, blondýnu a brunetu, a ten elegantní pán má na rameni velmi slušně učesaného páva. Poručí si 6x whisky, jednu do sebe zacentruje, ty dvě dámy zasunou taky každá jednu a zbylé tři vypije ten učesaný páv. Dobrý. Takhle se to několikrát opakuje. Hospodský na to čumí, jak tele na nový vrat. Ne, to je... Moment. Takhle. Číšník v tom Nobel podniku se na to dívá udiveně, jako na nové dveře. A pak se elegantního pána zeptá. Prosím vás, to jsem ještě neviděl, aby pták uměl takhle pít. Kde jste ho vzal? A pán odpoví. Víte, já jsem nedávno šel na ryby a chytil jsem zlatou rybku, která mi slíbila, že mi splní tři přání. Tak jsem si přál krásnou blondýnu a hned tam stála. Pak jsem si přál krásnou brunetku a okamžitě jsem ji dostal taky. No a pak jsem si přál ptáka, co hodně vydrží. Ty vole. Jemně, elegantně, jemně. Neměňkem jsem, budeš mým osudem, neusínej, nemůžu spát. Zasínej světlo nad obzorem, pohltí nás tma. Opustíš mě, stanu se útesem, proměníš mě, zůstanu stát. Vlny už přou, příboje ženesem a pohltí nás tma. Ve vlnách moře držel jsem dlaň, tak jako v dálce slyším zvony. Cítil jsem tebe a všechno, co znám. Držím tvou dlaň, i když si dávno pryč nic nevzdávám. Ve vlnách stále zvony zní, chráním tvé tělo, snad teď už to ví. Byl to můj sen, prožít jen jeden den, s tebou teď být, v noci se vzdát, rozsvítit vše, co je nad obzorem, pak hvězdy spojí tma. Pohladíš mě, stanu se ostrovem, políbíš mě, spojíš nás dva. Zvony usní, příboje nese sem, už odchází tma. Já pobřežím běžíš, ve vlnách moře držel jsem dlaň. Tak jako v dálce slyším zvony, cítil jsem tebe a všechno, co znám. Držím
se rozhodl, že by ty jeho dvě krávy už taky mohly mít telátka. Půjčil si od souseda býka, pustil ho do ohrady, nechal si jeho malýho synka, aby tam hlídal, přišel mu říct, když se něco stane, měl návštěvu, tak si tam povídal ve společnosti. Najednou vlítne malý a říká, tati, tati, ten bejk vojel tu hnědou. Společnost stuhla. Ten otec vyvlekl synka na chodbu. Říkal, tu nemůžeš používat takhle neuvěřitelný výrazy. Před společností, před lidma. Kruci. Úplně stačilo, kdyby si řekl, že ten bík tu hnědou krávu překvapil. Jdi zpátky. Přijď mi říct, až překvapí tu bílou. Za chvilku kluk přijde a říká, tati, tati. Satka říká, nech mě hádat, ten bík překvapil tu bílou. No, tati překvapil a hodně, on zase vojel tu hnědou. Chodí otec se svým dospívajícím synem po drogérii, chlapce zaujme, vitrína s pánskou ochranou, kouká, zajímá ho, jak jsou ty balíčky různě veliký. Tatínek toho využije, hned opoučuje, říká, podívej se, synku, tady v tom balíčku, tam jsou 3 kusy. To budeš používat na střední škole. 2, jo, 2 na páteční noc, 1 na sobotní noc. Říká, tatínku, a tady v tom balení je 6 kusů. No, tak to až na vysoké škole. 2 na páteční noc, 2 na sobotní noc, a 2 na nedělní dopoledne. Říká, a tatínku, a tady, jak je těch 12 kusů? No, tak to budeš používat, až budeš ženatý. 1 v lednu, 1 v únoru.
Pán, který má rodinu pevně v rukou, pozve celou rodinu do Francie, přímo do Paříže na 3 dny, na poznávací zájezd. Přijdou do Paříže, jdou do restaurace La Provence, posadí se ke stolu a najednou manželka trošku zrozpačití. Prosím tě, Václave, ty neumíš pípnout francouzsky, ale prosím tě, můj sticha, ale umím ty. A kde se stalo, ale prosím tě, to tě nemusím. Teď přijde číšník, samozřejmě francouzsky je osloví, manžel si takhle upraví tu patku a povídá La pivo. Číšník se ukloní, přinese pivo. To víte, ten pán má radost, že to funguje. Tak řekne 2x lařízek. Skutečně číšník přinese 2x lařízek. No to už ten pán je úplně načechraný jako kohout a řekne la účet. A v tento moment tento číšník takhle chytne toho pána za krk, přitáhne ho a povídá, hele, ty máš kliku, že jsem emigrant ze Žižkova, jinak bych ti přinesla hovno. Pan profesor sedí ve své pracovně na vysoké škole, najednou někdo zaklepe na dveře, on řekne dále, dveře se otevřou a opravdu doslova vpluje student. Dobrý den, pane profesore. Dobrý den. No co je? Já jsem se chtěl jako zeptat, jako jestli No co jako? No jestli jako může podnapilý student jako skládat zkoušku, když je jako objednaný. No podívejte se, pokud se na to cítí, tak samozřejmě tuto zkoušku složit může. Jo, to je výborný. A teďka ten student takhle jde, otevře ty dveře a zavolá do chodby. Hele, tak ho můžete přinést. Pepíček přijde za tátou a půjde a toti, prosím tě, proč já mám jenom brášky, abys chtěl mít taky sestřičku? No jo, to je těžká věc, chlapče. Se podívej na komín. Tam hnízdí čápy, že jo, a čápy, jak víš, tak nosí jenom kluky, ne? No, vidíš, no. A naproti, veď, Novákovec, tam jsou samý holky, veď. No dobře, ale viděl jsi to? Co jim hnízdí v okapu? Tam jsou vrány. A jak víš, tak vrány nosí jenom holky, ne? Ty, hele, tati, prosím tě, a nemohl bys si s panem Novákem na čas ty ptáky vyměnit? Neplácám, co z toho může asi být.
nějakou, nějaký výpis, abych prej do zítřka všechno zaplatil. Vidím, jak mě vedou do celých poutek, vždyť já jsem nedávno.